Na kouzelné tvory jsem se za celou dobu zaměřil jen jednou, a to ve videu 7 nejnebezpečnějších tvorů, které potkal Harry Potter. Dnes se opět podíváme do kouzelné fauny, na 7 kouzelných tvorů. Tentokrát ale na nejmocnějších, se kterými se Harry Potter setkal. Z toho také vyplývá, že tvorové známí pouze z učebnice Fantastická zvířata a kde je najít, nebo z filmu, nejsou zahrnuti. Zároveň jsem se snažil vyhýbat opakování tvorů z předchozí magické sedmičky, a tak můj záměr byl do jednotlivých bodů zařadit ty tvory, kteří na první pohled možná nemusí působit nebezpečně a někdy doopravdy ani nejsou, ale jejich kouzelné schopnosti jsou nepopiratelné. Stručně řečeno, nebyla zohledňována fyzická síla a obecně velikost těchto tvorů, ale především jejich moc používat kouzla nebo nějakou zvláštní schopnost. Stejně tak jsem neřešil povahu těchto tvorů, jestli jsou obecně zlí, dobří či neutrální. Žebříček rovněž neslouží jako pořadí, nýbrž jako můj výběr, rozdělený do 7 rovnocenných bodů. Zároveň by mě moc potěšilo, kdybyste u videa dali odběr a like, protože za chvíli překročíme tady na tomto kanále hranici 40 000 odběratelů. A pokud vás baví moje tvorba tady, můžete mrknout i na hlavní kanál The Top, kde teď momentálně nahrávám třeba Let's Play z Mafie. A tam mi chybí jen nějaké 3000 odběratelů do 100 000, takže kdybyste mi s tím pomohli, moc by mě to potěšilo. Teď už se ale pojďme vrhnout na hlavní obsah tohoto videa. Skřeti. Snad se toto plemeno neurazí, když je zahrnu do žebříčku s tímto názvem. Ani z hlediska klasifikace ministerstva kouzel totiž nejde o zvířata, nýbrž o osoby. Takto jsou klasifikováni kouzelní tvorové schopni porozumět zákonům kouzelnického společenství. Tedy tohle je taková moje zkrácená definice, kompletní ji najdete v učebnici Fantastická zvířata, kde je najít. Přestože skřeti s lidmi koexistují, nemají je příliš v lásce. Mají sice své vlastní kouzelné schopnosti, avšak stále se pokoušejí získat právo na lidskou takzvanou hůlkovou magii, kterou jim podle jejich slov lidé upírají. Ale sami také nejsou ohledně svých schopností příliš sdílní. Jejich největším talentem je práce s drahými kovy a vzácnými materiály. Dokáží vytvářet šperky a zbraně natolik mocné a krásné, že se jim nevyrovnají ty lidské, a celkově jejich oblíbenou činností práce se zlatem a drahými kameny, v čemž se dokonale vyznají. Celkově jsou skřeti především mimořádně schopní obchodníci, kteří se však řídí svými vlastními zákony, a na to byste si měli dát pozor. Navíc více či méně mají v moci většinu kouzelnického zlata v Británii. Gringotova banka budiž důkazem. Ano, jistě, je tam pouze uloženo, ale nikdy nevíte, jak se politická situace vyvine. A možná, že v tomhle spočívá ta největší skřetní moc. Bubák. Možná se vám tento bod na první pohled nezdá. Vždyť bubáka zažene poměrně jednoduché kouzlo a má vás v uvozovkách jen vyděsit. Možná ano, ale za mě je to velmi zajímavý tvor s několika úžasnými a jedinečnými vlastnostmi. Začněme už tím, že u bubáka je neznámá jeho reálná podoba. Jeho zjev se totiž mění podle toho, před kým se ukáže. Zobrazí vám pouze to, co vás podle něj nejvíce děsí, a tím se vás snaží dohnat k zoufalství. Obranou je kouzlo Ridiculus, které změní jeho podobu na něco pro vás legračního. Je to tedy tvor schopen přeměn na maximální možné úrovni. Dokáže měnit své rozměry v řádu mnoha metrů i kilogramů, a přitom není jasné, jak velký sám je a jak ve skutečnosti vypadá. Jedině snad, kdyby se s ním setkal někdo, koho se strach vůbec netýká. Takový člověk ale jednoduše neexistuje. Tento tvor se navíc dokáže ukrývat na mnoha místech, volí ale vždy temnotu. A postačí mu šuplík, přestože na vás z něj může vyskočit dobrý pavouk. Domácí skřítek. Tímto tvorem mnoho kouzelníků a čarodějek vyloženě opovrhuje. Vždyť po staletí nebyl nikdy víc než obyčejný sluha, no spíše otrok. Asi právě proto jsou schopnosti domácích skřítků častokrát přehlíženy a jejich studiem se zabýval opravdu málo kdo. A přitom jsou schopni provádět téměř veškeré úkony, které dokáže i kouzelník. Především v kouzelných formulích jsou dokonalí. Mohou se ale i přemisťovat, což už někteří kouzelníci běžně nezvládají. Přesto ale nejde o stejná kouzla jako ta lidská. Pro své pány domácí skřítek udělá opravdu cokoliv. Byť byste ho poslali bojovat s drakem, šel by to udělat. Pouto k pánům je obrovsky silné. Obzvlášť, když se ke skřítkovi chováte hezky. Dá se říct, že je to vlastně jeho největší prokletí, ale i dar. On se sice může poutu vzepřít, ale následně se většinou za to sám trestá. Skřítkové prostě mají svou vlastní vrozenou moc, kterou využívají k plnění přání a rozkazů svých pánů. S tím ovšem spožus příliš nesouhlasí. A není se čemu divit. Jak už jsem říkal, brát tady tyto úžasná stvoření jen jako otroky nebylo od kouzelnického společenství příliš hezké, a já jen doufám, že se tohle zlepší. Mozkomor.
Přestože jsem říkal, že se budu snažit vyhýbat opakování tvorů ze staršího videa, Moskomory jsem si nemohl odpustit. Také dle mého naprosto přesně splňují body, které jsem v úvodu vytyčil. Už jejich vzhled vzbuzuje strach. Jejich schopnosti jsou ale ještě hrozivější. Vysávají z lidí ve své blízkosti hezké vzpomínky. Dokud jim nezůstanou jenom ty špatné, a pokud budou mít možnost, tento proces ukončí takzvaným polibkem, kterým vám vysají duši z těla. Typickým projevem jejich přítomnosti je šířící se chlad a když uslyšíte chroptivé zvuky, už víte, že je zlé. Obrana před nimi spočívá navíc jen v jednom poměrně složitém zaklínadlu, Expecto Patronum. Čím víc jich ale na jednom místě je, tím složitější je bránit se a nejlepší je se s takovými příšerami vůbec nesetkat. Jednorožec. Oproti minulému bodu tu máme nádherného a v jádru dobrého tvora. Dospělí jednorožci jsou nádherná sněhobílá zvířata se spoustou úžasných vlastností. Jsou velmi rychlí, takže většina predátorů nemá šanci dohonit. Jejich žíně jsou neuvěřitelně pevné a zároveň se používají i jako jádro hůlek, což značí jejich velkou kouzelnou moc. Do třetice je pak můžeme použít při výrobě lektvarů, k čemuž se používá i jednorožců vroh. Velmi zajímavé vlastnosti má především krev těchto zvířat. Dokáže udržet při životě kohokoliv, byť už by byl jednou nohou v hrobě. Zároveň vás ale za to stihne prokletí. Trest za to, že tak čisté stvoření zemřelo. Budete pak žít jen napůl a v zatracení. To je cena za smrt tak ušlechtilého a mocného čarovného tvora. Testrál. Přednedávnem jsme tu měli video, které bylo na tyto tvory zaměřené. Pokud jste ho viděli, určitě chápete, proč jsem je zařadil i do tohoto žebříčku. Testrálové jsou opředeni mnoha nehezkými pověrami, jsou to ale jinak hodná zvířata, která na člověka téměř neútočí. Jejich nevalná pověst je spojena především s jejich nejzajímavější schopností. Nevidí je nikdo, kdo nezažil něčí smrt. Což jim zaručuje ochranu před většinou lidí. Pokud se s nimi ale člověk setká a vidí je, zjistí, že jsou to klidná a hodná zvířata, která mohou ublížit jen výjimečně. Jejich další skvělou vlastností je jejich silný orientační smysl, takže jsou jen na základě jednoduchých příkazů svého majitele schopni donést, kam si bude přát. Jsou to výborní a rychlí letci, navíc sami o sobě téměř neviditelní. Avšak skrotit je není snadné a že by někdo vlastnil celé stádo jako bradavice, je spíše vzácné. K jejich nedobré pověsti asi přispívá i jejich vzhled. No, on kostnatý kuň s křídly není opravdu nádherný. Fénix. Tento bájný pták se vyskytuje v mnoha fantasy příbězích a najdeme ho běžně i ve spoustě starých mytologií. Není tak divu, že se objevuje i zde, jako velmi vzácné a mocné magické zvíře. Fénix, stejně jako v každém jiném příběhu, je význačný svou vlastností rodit se z vlastního popela. Když přijde jeho čas, prostě vzplane a z toho, co z něj zbude, se znova narodí jako malé kuře. Díky tomu je dokonce schopný přežít i vražednou kletbu, respektive se po ní zrodí. Stejně jako by se to stalo po sebe vzplanutí. Jestli tento proces Fénix opakuje do nekonečna, nebo jestli i tento cyklus někdy končí, opravdu nevíme. Jeho slzy jsou pak univerzální protijed, který je opravdu velmi mocný a dokáže vyléčit i intoxikaci baziliščím jedem, na který žádný jiný lék neexistuje. Fénix je schopný nést i velmi těžká břemena a dokonce jsme byli svědky toho, jak se stal Brumbálovi přenášedlem. Jeho zpěv dodává všem lidem odvahu a víru a on sám je velmi loajální ke svému pánovi. I když vlastně dachovat Fénix je extrémně vzácné a za celou historii se to povedlo jen velmi málo čarodějům, je jedním z nejznámějších kouzelných tvorů ve světě Harryho Pottera, už jen díky tomu, že si jeho ocasní pera používají v hůlkách. A ano, i v těch dvou hůlkách, které vlastnily dvě hlavní postavy tohoto příběhu. To, jakého tvora byste sem vy nezařadili nebo naopak dali navíc, mi můžete napsat dolů do komentářů. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, určitě myslete na to, co jsem říkal, než jsme se pustili do jednotlivých bodů. Budu velmi rád, když se podíváte na nějaké starší díly Magické sedmičky nebo Potrovy hodinky a úplně nejvíc mě potěší, když se společně setkáme u dalšího dílu tohoto pořadu nebo prostě u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.